je typickou pracující ženou, ale poté, co odhalí manželovu nevěru. Co chcete dělat, paní Kučerová? Casanovo, Don Juane, odpovím ti před zákonem, co bylo a co se stane! Nebýt hada tenkrát v ráji. Rozhodne se mu pomstit tím, že úplně změní svůj život. Holka, ty jsi se vybarvila. Co já si teď doma počnu? Dáma na kolejích. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.